česká ekonomika nemá důvod nepokračovat v tom dobrém vývoji z loňského roku. Domácnosti i firmy v loňském roce změnily k dobrému svoji mentalitu. Ta psychika ohromně prospěla k růstu české ekonomiky, to znamená, kromě těch exportů se přidala i investiční poptávka a spotřebitelská poptávka a můžu vám říct a garantovat, že nevidím jediný důvod zde tuzemský, který by to měl přerušit, zastavit nebo změkčit tenhle ten trend. Ale samozřejmě jsme otevřená ekonomika a poměrně malá a musíme bedlivě sledovat to, co se odehrává vedle nás. Čili já se dneska hodně dívám na to, co se odehrává v západní Evropě, na předstihové ukazatele, leading indikátory. Samozřejmě se dívám i na to, jak se vyvíjí některé nepříjemné epizody, jako ukrajinská krize a tak dále, protože to jsou všechno věci, které nás mohou ovlivnit. Samozřejmě ropa, ale také zajímavé technologie, které vstupují neustále na trh a mění obraz průmyslu, ale celé ekonomiky. Čili slyšíte, že mluvím zejména o vnějších vlivech, protože v Česku skutečně máme nastoupeno na to, abychom pokračovali v tom dobrém vývoji.